Nein, woher weiß ich, dass ihr nichts geklaut habt? Nein, odkud bych mohla vědět, že jste nic neukradli? A odkud vím my, že jste něco nechala? Wissen Sie, warum sie meine Pistole klauen wollte? Nevíte, proč mi chtěla ukradnout bouchačku? Nemám ponětí. Woher kennen Sie diese Type? Odkud ji znáte? Je to sousedka. Und ihr geht zusammen ins Kino. A chodíte spolu do kina, co? Schaffen Sie sie raus hier. Vyveďte ji odtaď, jo? Radši. Ale gern. No dobře, rád. Ten chlap je tady. Sleduj ho. Hajzlové. Zatracený sráči. Co pak, Jacksone? Od psacího stolu, jo? Ahoj, Murphy. Co se děje? Nic. Pořád to samý zdlouhavý blbý. Nic, to je zajímavý, poslouchej. Ale počkej, teď já mám práci. To je zajímavý. Nikde se nic neděje, co? Vy jste chtěla opravdu ukrást policajtovi pistoli a na co? To není pro mě, to je pro Viktora. Ty máš pistoli? Ne, na co? Máš obvazový materiál? Ano.